Kompakt Euphoria. No, takže když tady všechno vytáhneme a podíváme se na to, teď toho je fakt jako hromada. Máme tady Doom Boom Nano, ale je tady ještě od minulého roku La Bomba, Doom Boom Middle, 2G Plus s tím, s dobrým krotem a stará bombka. Jo, a Explosive 3. Jako bych se tady podíval na Explosive 3, na Crazy Bulldogy a všechno bychom tady prostě z naší výbavy, jak letošní, tak i minuloroční, znali. A odpalili bychom už jenom tyhle z bílý kousky, co nám tady zbyly z minulého roku. Nový bombky, Mamba 2, Bulldogy a tak dále. A Screamy ještě máš. Ještě Screamy. Pojď Crazy Bulldog. Je 7,5 třeba. OK, tak další je 7,5. Od minulého roku tady ještě máme 2G plusko. Tak se tady položíme a zapálíme si ho. Uděláme si takhle sluníčko, uděláme si ho z 3 Doom Boom Nano, nějaké pikopirátky a nějaké meteoritky z dětské pyrotechniky. Tady poskládáme. Doom Boom Middle z minulého roku ještě. Takže tady položíme a jdeme na to. Tak jo, jelikož si sluníčka opravdu hodně bavili, tak jsme se rozhodli, že uděláme sluníčko z Explosive 3. Máme tady 5, takže uděláme 5000 hvězdici a jdeme na to. 5000 hvězdička z Explosive 3. Chytlo. Máme tady ještě klasickou starší bombku, jak nám bylo zmíněno v komentářích, a La Bombu, všechno ještě z minulého roku. Dáme si to opět semka na plac a jsem zvědavý, zkusím zapalit obě dvě naraz, ještě se takhle nějak pošefuju, aby mi to chytlo a jsem na to opravdu zvědavý. Scream, jdeme se na to podívat. Mamba 1. OK, 3krát Crazy Bulldog.
dvakrát záblesková petarda JC05. Zkusím to dát nějak chytře, aby mi ty knoty, ty zápalnice se děly hezky k sobě. A teraz do to půjde takhle. Zkusím se s tím poprat. Ale jo, vypadá, že by to mohlo jít. Tak jdem na to. Takhle teda dneska končíme. Ty bombky jsme ani neotevřeli, že si necháme na příští rok. JC05, jak máme třeba jenom jeden balíček, hodně se nám líbí, že taky chceme nechat. Jak mám by, tak Titany, když jsme nechali půlku balení. Stejně Crazy Bulldogy. A ty explozivky taky.